Činka je připravená, je naloženo 92,5 kg a Adéla Puštějovská ze Spal Strange Gymu může nastoupit ke svému prvnímu pokusu. Ano, to je správná připomínka. Při mrtvým tahu, kdo to neví, je pouze jeden jediný povel rozhodčího, a to pouze povel odložit. Takže závodník pouze začne ten vlastního uvážení, ale v časovém limitu. Dolů, pardon, povel dolů. To je pro mě novinka. Takže dolů, dolů. Činka připravená a 95 kg čeká na Diana Pickovou. Diana Picková může nastoupit. Já odjedu tohleto první kolo, tak když jsem a vlastně... Dolu! Toto splatný 3-0. Váha zůstává 95 kg. Tudíž je činka připravená a Jitka Fru Bauerová z powerliftingu Jihlava může nastoupit ke svému prvnímu kusu. Splatný 3-0. 110 kg připravíme pro Michaelu Kubáňovou. Doplný powerlifting, po ní se připraví Sandra Kučerová, Klára Poborská a Anna Brennan. Činka připravená, Michaela Kubáňová může nastoupit 110 kg. Splatný 3-0. Váha zůstává, takže činka je připravena pro Sandru Kučerovou. Ta může nastoupit na svůj první pokus. 110 kg. Pokus splatný 3-0. 115 kg připravíme pro Kláru Poborskou z powerliftingu School. Po ní se připraví Anna Brennan, Aneta Jelenová a Teresa Hermanová. Činka připravená, Klára Poborská může nastoupit na 115 kg. Pokus. Světla, prosím. Pokus platný 3-0. 120 kg nakládáme pro Annu Brennan z doplných par powerlifting. Činka je připravená a Anna Brennan může nastoupit 120 kg. Pokus platný 3-0. 125 kg připravíme pro Anetu Jelenovou ze sportovního klubu Zlobr Sedlčany. Pod ní se připraví Teresa Hermanová z Viktorie Bohumín, Kateřina Skurčíková a Lucie Denková. Činka připravená a Aneta Jelenová 125 kg. Platný 3-0. Váha zůstává pro Terezu Hermanovou z Viktorie Pohmín. Činka je tady připravená. Tereza Hermanová může nastoupit.
Pokus platný 3-0. 130 kg připravíme pro Kateřinu Skuncíkovou, z té je Viktorie Bohumí. O ní se připraví Lucie Daníková a Adéla Puštějovská. Čínka připravená, Kateřina Skuncíková může nastoupit na 130 kg. Bohužel vysmyklo se z ruky, takže první nevádný pokus. Na činku nakládáme 137,5 kg pro Luci Daňkovou, z té je Olympia Zlín. Po ní se připraví Adéla Uštělská a Jirka Frumpaulerová. Činka připravená, Lucie Daňková z Olympia Zlín nastupuje na 137,5 kg. Pokus platný 3-0. 97,5 kg připravíme pro Adélu Poštějovskou ze Spal Strength Gymu. Po ní se připraví Jirka Frumbauerová, Diana Picková a Michaela Kubáňová. Je jedno to. Výměna rozhodčí. Má to... Tak rozhodčí jsou na svých místech. Pokračujeme. Činka připravená, Adéla Puštějovská může nastoupit 97,5 kg. Dolů! Pokus platný 2-1. 102,5 kg připravíme pro Jitku Frumbauerovou z powerliftingu Jihlava. Po ní se připraví Diana Picková a Michaela Kubáňová. Činka připravená, Jitka Frumbauerová, 102,5 kg. Platný 3-0. 105 kg připravíme pro Dianu Pickovou ze sportovního klubu Zlobr Sedlčany. Po ní se připraví Michaela Kubáňová a Sandra Kučerová. Činka připravená, Diana Picková může nastoupit 105 kg. Připravíme pro Michaelu Kubáňovou z doplných powerlifting. Pod ní se připraví Sandra Kočerová a Klára Poprská. Čeká je připravená a Michaela Kubáňová 115 kg. Platný 3-0. Posouváme k trenéra z oddílu Spal Strength Gym a nebo závodnici Adéla Puštějovská by se dostala ke stolu. Jinak na čince je naloženo 117,5 kg, činka je připravená pro Sandru Kučerovou z Iron Warriors. Závodnice může nastoupit. Yeah.
připravíme pro Kláru Pomorskou z Powerliftingu School. Po ní se připraví Anna Brennan a Kateřina Skotříková. Činka připravená, Klára Pomorská může nastoupit. 125 kg. Pokus Latvy, 3-0. 127,5 kg připravíme pro Annu Brennan z doprovných powerlifting. Od ní se připraví Kateřina Skudříková a Aneta Jelenová. Činka připravená a Anna Brennan může nastoupit. 127,5 kg. Pokus platný, 3-0. 130 kg připravíme pro Kateřinu Skudříkovou z Teje Vitoria Bohumín. Po ní se připraví Aneta Jelenová a Teresa Hermanová. Činka připravená a Kateřina Skudříková může nastoupit. 130 kg. Pokus platný, 3-0. 135 kg připravíme pro Anetu Jelenovou ze sportovního klubu Zlobr Sedlčany. Po ní se připraví Teresa Hermanová, Lucie Daňková a Adéla Puštěhovská. Činka připravená, Aneta Jelenová může nastoupit, 135 kg. Pokus platný, 3-0. Váha zůstává, tudíž činka je připravena. Teresa Hermanová může nastoupit na 135 kg do závodnice Viktorie Bouví. Platný, 3-0. 147,5 kg připravíme pro Luci Daňkovou z té Olympia Zlín. Po ní se připraví Adéla Puštěhovská a Diana Kipsková. Činka připravená, Lucia Daňková může nastoupit. 147,5 kg. Pokus platný, 3-0. 100 kg rovných připravíme pro Adélu Puštěhovskou ze Spal Strange Gymu. Po ní se připraví Diana Picková, Jitka Flubauerová a Sandra Kučerová. Ano, jsou tu již třetí pokusy a při třetí pokusy se musí vždy očistit činka. Činka připravená, Adéla Puštěhovská může nastoupit na 100 kg rovných. Pokus platný, 2-1. 105 kg připravíme pro Dianu Pickovou ze sportovního klubu z Lobr Sedlčany.
Pod ní se připraví Jitka Flugbauerová, Sandra Kučerová a Klára Poborská. Činka připravená, Diana Pecková může nastoupit na 105 kg. Zlatný, 3-0, 107,5 kg připravíme pro Jitku Fulbauerovou z powerliftingu Jihlava. Po ní se připraví Sandra Kučerová a Klára Poborská. Činka připravená, Jitka Fulbauerová z powerliftingu Jihlava nastupuje ke svému třetímu pokusu 107,5 kg. Pokus platný 3-0, 122,5 kg připravíme pro Sandru Kučerovou z Iron Warriors. Pod ní se připraví Klára Poborská a Anna Brennan. Činka připravená a Sandra Kučerová může nastoupit na 122,5 kg. Tentokrát na síly závodnice. 130 kg. Nenakládat, stop. Malý moment. Malý moment, tady jsme zahltili software vašeho ajťáka. To jsem myslel, zahltili jsme jeho. Takže nakládáme 125 kg pro Michaelu Kubáňovou z Doppelweight Powerlifting. Činka připravená a Michaela Kubáňová z doplnej powerlifting 125 kg. Pokus platný. 130 kg připravíme pro Kláru Poborskou z Powerlifting School. Po ní se připraví Anna Brennan a Kateřina Skudříková. A závodníci druhé skupiny, za chvilku vám skončí možnost změnit základ. Činka je připravená a Klára Poborská z Powerlifting School 130 kg. Platný 3-0. Klára Poborská je dcerou známého fotbalisty Poborského. Nechtěl jsem to říkat, ale musím to říct. Ale nechal jsem se to až nakonec, aby mi nic nerozdělal. Tak, na činci je naloženo 132,5 kg pro Annu Brennan z doplnej powerlifting. Činka je připravená.
3-0. 140 kg. Připravíme pro Kateřinu s Kuzíkou z Viktorie Bohumí. O ní se připraví Aneta Jelenová a Tereza Hermanová. A závodníkům druhé skupiny za chvilku vyprší možnost změnit základ. Čeká připravená. Kateřina Skudříková, 140 kg. Připravíme pro Anetu Jelenovou ze sportovního klubu Zlobr Sedlčany. Po ní se připraví Tereza Hermanová a Lucie Daňková. Čínka připravená a Aneta Jelenová 145 kg. Takže co? Škoda, 2-1, neplatí. Bylo tam zaváhání horní části do tabu. Na čince je naloženo 147,5 kg pro Terezu Hermanovou z Viktorie Bohumín. Ještě očistíme. Činka je připravená a Tereza Hermanová může nastoupit. 147,5 kg. Změna, stop, bude změna. 157,5. Připravíme pro Lucii Daňkovou z Olympie z Lví. Připravujeme tahu zeměnit na poslední chvíli, proto dochází takovým věcem z taktických důvodů. Činka připravená, 157,5 kg pro Lucii Daňkovou z Olympie z Lví. Pustila drahá. Pouzbuďme závodnici, protože opravdu hodně. 157,5 kg. Vynikající výkon. 155 kg. Připravíme pro Daniela Černého ze Sokola Pohořelice. Po něm se připraví Jan Polek, Vojtěch Hacker a Jakub Hrubka. Začaly první pokusy druhé skupiny. Činka je připravená a Daniel Černý 155 kg. Splatný, 2-1. 160 kg připravíme pro Jana Polecha z powerliftingu Brno. Tak co? Je činka připravená? Ano, je činka připravená. A zatáhnout ramena. Takže
170 kg připravíme pro Vojtěcha Hakera z Tejně Sokol Pohořelice. Po něm se připraví Jakub Hrudka a Jindřich Kropáček. Čínka připravená, Vojtěch Haker, 175 kg. Zbatný 3-0. 185 kg připravíme pro Jakuba Hrudku z doplných powerlifting. Po něm se připraví Jindřich Kropáček, Patrik Havlice. Čínka připravená, Jakub Hrudka může nastoupit 185 kg. Pokus platný 3-0. 195 kg připravíme pro Jindřicha Kropáčka z Teje Olympia Zlín. Po něm se připraví Patrik Hlavic Havlice, Daniel Hula a Lubomír Švaňhal. Čínka je připravená a Jindřich Kropáček může nastoupit 195 kg. Pokus platný 3-0. 210 kg připravíme pro Tomáše Pavlíka z SK Tocikla 40 nad Oří. Po něm se připraví Pavel Eminger a Štěpán Jindra. Čínka je připravená, Tomáš Pavlík může nastoupit na 210 kg. We'll be right back.
Jasný, 3-0. 227,5 kg připravíme pro Pavla Emingera z SK Tocikla Štědec nad Olřím. Po něm se připraví Štěpán Jindra a Jan Bolech. Čínka připravená, Pavel Eminger může nastoupit na 227,5 kg. Kus platný, 3-0. 242,5 kg připravíme pro Štěpána Jindru ze sportovního klubu Svobr Sedlčanů. Po něm se připraví Jan Bolech a Daniel Černý. Činka připravená, Štěpán Jindra může nastoupit. 242,5 kg. Platný 3-0, 160 kg připravíme pro Jana Bolecha z powerliftingu Brno. Po něm se připraví Daniel Černý a Vojtěch Hacker. Činka připravená, Jan Bolech může nastoupit na 160 kg. Splatný 3-0. 170 kg připravíme pro Daniela Černého ze Sokola Polželice. Po něm se připraví Vojtěch Hacker a Jakub Rudka. Činka připravená, Daniel Černý, 170 kg. Platný 3-0. 190 kg připravíme pro Vojtěcha Hackera ze Sokola Pohořelice. A něm se připraví jako Hrudka a Jindřich Kropáček. Čínka připravená, Vojtěch Hacker ze Sokola Pohořelice nastupuje na 190 kg. Platný 3-0. Platný. 192,5 kg připravíme pro Jakuba Hrudku z doplnej powerlifting. Po něm se připraví Jindřich Kropáček a Daniel Hula. Činka připravena, Jakub Hrudka, 192,5 kg. Bohužel na cíli soutěžící kola. 202,5 kg připravíme pro Jindřicha Kropáčka z TJ Olympia Zlín. Po něm se připraví Daniel Hula a Patrik Havlice. Čím
Jirka připravená a Jindřich Kropáček 202,5 kg závodí v Olympie Zlín. Po něm se připraví Patrik Havlice, Richard Richter a Jan Špás. Činka připravená, Daniel Hora může nastoupit 210 kg. Bohužel na cíli soutěžící. Váha zůstává. Činka je připravená a Patrik Havlice může nastoupit na 210 kg. To závodník sportovního klubu Zlobr s Cedlčany. Platný 3-0, 212,5 kg připravíme pro Richarda Richtera ze Spal Strange Gymu. Po něm se připraví Jan Špás, Lubomír Švaňhal a Tomáš Pavlík. Činka připravená a Richard Richter může nastoupit na 212,5 kg. Platný 3-0, 217,5 kg připravíme pro Jana Špáse z Pavlivky v Brno. O něm se připraví Lubomír Švaňhal, Tomáš Pavlík a Pavel Eminger. Činka připravená a Jan Špás, 217,5 kg. Dolů! Pokus platný 3-0. 220 kg připravíme pro Lubomíra Švaňhala, stejně jako Matěj Krnov. Po něm se připraví Tomáš Pavlík a Pavel Eminger. Činka připravená a Lubomír Švaňhal, 220 kg. Pokus platný 3-0. Váha zůstává, pánové, zůstává. Tačinka je připravená pro Tomáše Pavlíka z SK Hoci Klášterec. 220 kg. Platný 3-0. 240 kg připravíme pro Pavla Evingera z SK Hoci Klášterec na Olomouci. Po něm se připraví Štěpán Jindra a Jan Polek. Činka připravená a Pavel Eminger 240 kg.
Dolů! Pokus platný 3-0, 250 a půl kilogramu. Připravíme pro Štěpána Jindru ze sportovního klubu Zlobr Sedlčany. 250 a půl pro rekordní pokus Štěpána Jindry ze Zlobru Sedlčany. Čenka připravená a Štěpán Jindra se pokusí o rekord v mrtvém tahu. Začaly nám třetí pokusy, takže pokud závodníci třetí skupiny chtějí změnit základ, tak ještě stále mohou. Připravená Jan Bolek, 175 kg. Připravíme pro Daniela Černého z TSK Polořelice. O něm se připraví jako hrudka Vojtěch Haker. Čeká připravená Daniel Černý ze Sokol Polořelice nastupuje na 180 kg. Cíly soutěžícího 192,5 kg připravíme pro Jakuba Hročku z dopadlých powerlifty. Po něm se připraví Vojtěch Haker a Jindřich Kropáček. Čínka připravená jako Hrudka 192,5 kg. Bohužel je tentokrát na cíli soutěžícího. 200 kg připravíme pro Vojtěcha Hakera z TSK Pohořelice. O něm se připraví Jindřich Kropáček a Daniel Hula. Probíhají třetí pokusy druhé skupiny. Závodníci třetí skupiny ještě stále mohou měnit základ. Činka připravená, Vojtěch Haker, 200 kg. Pokus platný, 3-0, 202,5 kg připravíme pro Jindřicha Kropáčka z té Olympia Zlín. Po něm se připraví Daniel Hula, Patrik Havlice a Richard Richter.
Šika připravená. Jindřich Kropáček, 202,5 kg. Soutěžícího. 215 kg připravíme pro Daniela Hulu, stejně Sokol Škojce. Po něm se připraví Richard Richter, Patrik Havlice a Lubomír Švaňhal. Probíhají třetí pokusy druhé skupiny a závodníci třetí skupiny už nemají příliš mnoho času na případnou změnu základů. Čínka připravena, Daniel Hula může nastoupit, 215 kg. Bohužel na cíli soutěžícího. 220 kg připravíme pro Richarda Richtera ze Spal Street Gymu. Potom se připraví Patrik Havlice, Lubomír Švaňhal a Tomáš Pavlík. Čínka připravená, Richard Richter, 220 kg. Zplatný 3-0. 222,5 kg připravíme pro Patrika Havliceho ze sportovního klubu Zlobr Sedlčany. O něm se připraví Lubomír Švaňhal a Tomáš Pavlík. Čeká připravená a Patrik Havlice může nastoupit. 222,5 kg. Připravíme pro Lubomíra Švaňhala, který odmluvil Klinou. Po něm se připraví Tomáš Pavlík a Jan Špás. Závodníkům třetí skupiny zbývá velmi málo času na to, aby změnili základ. Čínka připravená, Lubomír Švaňhal, 225 kg. Pokus platný 2-1. Váha zůstává, pánové, a Tomáš Pavlík se připraví. Naše očistí na činku. Budeme pokračovat. Činka připravená, Tomáš Pavlík, 225 kg. Pán Jindra ukončí tuto skupinu. A zároveň vypršela možnost změnit základ pro závodníky třetí skupiny. Čínka
Jirka připravená, Jan Špás, 230 kg. Pokus platný, 3-0. 250 kg naložíme pro Pavla Demingera se skládoucí Klášterec nad Ohří. Po něm se připraví Štěpán Vindra, Tomáš Vybíralý. Činka připravená, Pavel Eminger nastupuje na 250 kg. Síly soutěžícího. My naložíme 258 kg pro Štěpána Jindru, který se pokusí tvořit nový národní rekord v mrtvém tahu. Do závodní kategorie do 74 kg. Závodník sportovního klubu Zlobr Senočany. Činka připravená, Štěpán Vindra, 258 kg, pokus o národní rekord na Vltavu. Bohužel, tentokrát to nevyšlo. Na činku naložíme 150 kg pro prvního závodníka třetí skupiny Tomáše Vybíralíka, to závodník Olympie Zlín. Po něm se připraví František Frantál, Petr Kolísek, Jakub Daněk, Jolivík Sikora. Začíná třetí skupina. Činka připravená, Tomáš Vybíralý, 150 kg. Pokus platný. To jsem rychlejší, než to značí. Pokus byl platný, 3-0. Jsem rozhodl. 180 kg nakládáme pro Františka Franta ze sportovního klubu Senočany. Činka připravená, František Franta může nastoupit. 180 kg. Pokus platný 3-0, 205 kg, ne? Ano, 205 kg připravíme pro Petra Kolíska ze Sportingu Apex Praha. O něm se připraví Jakub Daněk. 15 kg závěr. Jo, je to dobře. Takže činka je připravená, Petr Kolísek může nastoupit na 205 kg. Yeah.
3-0. 215 kg naložíme pro Jakuba Daňka. Z powerliftingu jíždí město Chorov, po něm se připraví Vojtěch Sýkora a Jelis Žibritár. Činka připravena Jakub Daněk, 215 kg. Platný 3-0, 220 kg připravíme pro Vojtěcha Sýkoru z TSV Těškovice. Po něm se připraví Denis Žibrita, Jan Šindelář a Aleš Petr. Činka je připravena, Vojtěch Sýkora může nastoupit. 220 kg. Iron Barrios. Po něm se připraví Jan Šindelář a Aleš Petr. Čika připravená, Denis Žibrita, 230 kg. Váha zůstává 230 kg a činka je připravená pro Jana Šindeláře ze sportovního klubu z Lobra Sedlčany. Pokus platný 3-0. 240 kg nakládáme pro Aleše Petra z Tejl Kultura Krnov. Po něm se připraví Tomáš Vybíralík a František Frantál. Činka připravená Aleš Petr, 240 kg. Platný 3-0, 162,5 kg připravíme pro Tomáše Vybíralíka z té Olympia z Lín. Po něm se připraví František Frantál, Petr Kolísek, Vojtěch Sýkora a Jakub Daněk. Činka je připravená, Tomáš Vybíralík může nastoupit na 162,5 kg. Fokus platný 3-0. 190 kg připravíme pro Františka Frantála ze sportovního klubu z Lopra Sedlčany. O něm se připraví Petr Kolísek, Jakub Daněk a Vojtěch Sýkora. Činka připravená, František Frantál může nastoupit 190 kg. Pokus platný 2-1, 230
17,5 kg připravíme pro Petra Kolíska, závodníka Sportingu APIS Praha. Po něm se připraví Jakub Daněk a Vojtěch Sýkora. Číka připravená, Petr Kolísek nastupuje na 217,5 kg. Pokus platný, 3-0. 227,5 kg připravíme pro Jakuba Daňka z Pavlifinku, Jižní město Chodov. Po něm se připraví Vojtěch Sýkora a Denis Žibrita. Čínka připravená, Jakub Daněk, 227,5 kg. Pokus platný, 3-0. 230 kg připravíme pro Vojtěcha Sýkoru, stejně Sokol Těžkovice. O něm se připraví Denis Žibrita a Jan Šidelář. Čínka je připravená, Vojtěch Sýkora může nastoupit na 230 kg. Pokus platný, 3-0. 240 kg připravíme pro Denise Žibritu z Aero Barrios. Po něm se připraví Jan Šindelář, Aleš Petr a Tomáš Vybíravý. Čínka je připravena, Denis Žibrita může nastoupit na 240 kg. Pokus platný, 3-0. Váha zůstává a Čínka je připravená pro Jana Šindeláře, závodníka sportovního klubu z Lobr Serečany. Pokus platný, 3-0. 250 kg připravíme pro Aleše Petra, stejně jako třeba Krnov. Po něm se připraví Tomáš Vybíravý, František Frantál a Petr Kulisek. Číka připravená, Aleš Petr, 250 kg. Pokus platný, 3-0. 172,5 kg připravíme pro Tomáše Vybíralíka, závodníka TV Olympia Zlín. Po něm se připraví František Frantál, Petr Kolísek a Vojtěch Sýkora. A protože začaly třetí pokusy třetí skupiny, tak za
čtvrté skupině stále ještě mají možnost změnit základ. Činka je připravená, Tomáš vybíravý 172,5 kg. Pokus platný 3-0, 200 kg rovných, připravíme pro Františka Frantála ze sportovního klubu Zlobr Sedlčany. Po něm se připraví Petr Kolísek, Vojtěch Sýkora, Jakub Daněk a Denis Žibrita. Činka připravená, František Frantál může nastoupit 200 kg. Pokus platný 3-0. 222,5 kg připravíme pro Petra Kolíska ze sportivu Akus Praha. Po něm se připraví Vojtěch Sýkora, Jakub Daněk a Denis Žibrita. Závodníci čtvrté skupiny už mají velice málo času na to, aby změnili základ, takže to chtějí, tak ne, to učiní. Připravená, Petr Kolísek může nastoupit na 222,5 kg. Závodník Sportiku Apis Praha. Nakládáme 235 kg pro Jakuba Danka z powerliftingu Jižní město Chodov. Pardon, omlouvám se. 235 kg pro Vojtěcha Sýkoru. Stejně se toho těžko vidí. 235 kg pro Vojtěcha Sýkoru. Takže Čeka je připravená a Vojtěch Sýkora z Těškovic může nastoupit na 235 kg. Pokus bohužel neplatný. 237,5 kg připravíme pro Jakuba Daňka z powerliftingu Jižní město Chodov. 237,5 kg připravíme pro Jakuba Daňka. Po něm si připraví Denis Žibrita, Jan Šindelář a Aleš Petr. Činka připravená, Jakub Daněk, 237,5 kg. Thank you.
242,5 kg. 242,5. Došlo ke změně u těch pozvedů. Závodník má právo na poslední pokus změnit, a to dokonce i směrem dolů za určitých okolností. Takže 242,5 kg nakládáme. Došlo ke změně, na což má závodník v mrtvém tahu právo. Skončila závodníkům čtvrté skupiny možnost změnit si základ. Činka je připravená a Denis Šimrita může nastoupit na 242,5 kg. Šendeláře ze sportovního klubu Zlobr Sedlčany. Po něm se připraví Aleš Petr a první závodník čtvrté skupiny David Stankovič. Činka připravená, Jan Šendelář, 245 kg. Bohužel tentokrát to nevyšlo. 260 kg. Připravíme pro Aleše Petra z Tejerokovodla Krnov. Po něm bude již následovat čtvrtá skupina, kterou zahájí David Stankovič, Filip Němec, Tomáš Vorel a Zdeněk Potruba. Davida Stankoviče z oddílu Davida Lupače v doplnění powerlifty. Po něm se připraví Filip Němec, Tomáš Vorel, Zdeněk Kondruba a Zbyněk Zuna. Činka připravená, David Stankovič může nastoupit 185 kg. Připravíme pro Filipa Němce z doplných powerlifty. Po něm se připraví Tomáš Vorel, Zdeněk Kondruba, Zbyněk Zuna. Činka připravená. Teď je činka připravená pro Filipa Němce, závodníka doplných powerlifty. Platný 3-0. 200 kg připravíme pro Tomáše Horla z powerliftingu Brno. Po něm se připraví Zdeněk Otruba a Zbyněk Zuna.
200 kg rovných nakládáme. A jsem řekl něco jiného? 200 byla H, co nula. 200 kg. Činka připravená, Tomáš Forel může nastoupit na 200 kg. Pokus platný 3-0. 215 kg připravíme pro Zdeňka Otrubu, závodníka powerlifting Brno. Po něm se připraví Zbyněk Zuna, David Bárek a Artin Lukusov. Činka připravená, Zbyněk Otruba může nastoupit na 215 kg. Zlatný 3-0. 220 kg připravíme pro Zbyňka Zunu z fitnessy z Kravírna. Pod ním se připraví David Bárek, Artem Usov, Jiří Hamos a Arnoš Dvogel. Činka připravená Zbyňek Zuna 220 kg. Zlatný 3-0. 225 kg připravíme pro Davida Báreka, závodníka powerliftingu Brno. Po něm se připraví Artem Usov, Jiří Hamous a Mařík Vogel. Činka připravená, David Bárek může nastoupit na 225 kg. Zlatný 3-0. 225 zůstává na čince pro Artema Usova z doplných powerlifting. Činka je připravená a Artem Usov 225 kg. Závodník se odtílu David Lupače. Zlatný 3-0. 230 kg připravíme pro Jiřího Hamouze, závodníka TJTZ pro sport Rakovník. Činka je připravena, Jiří Hamouz může nastoupit. 230 kg. Pokus platný 3-0. 232,5 kg připravíme pro Arnošta Vogela z tého Olympia Zlín. Po něm se připraví David Havlíček a Matulík Jakub Šigut. Činka je připravená, Arnoš Vogel může nastoupit. 232,5 kg. Zlatný 3-0, 235 kg připravíme pro Davida Havlička, závodníka Iron Warriors, po něm se připraví Jan Matulík a Jakub Šigurt. Činka je připravená, David Havliček může nastoupit na 235 kg. Platný 2-1, tam pro Brno, platný. 237,5 kg připravíme pro Jana Matulíka z TJ Svitavy. Po něm se připraví Jakub Šigut a David Stankovič. Činka připravená, Jan Matulík může nastoupit na 237,5 kg. It's
3-0. 255 kg připravujeme pro Jakuba Šingota z Iron Marios. Po něm se připraví David Stankovič a Filip Němec. Číka je připravená, Jakub Šingot může nastoupit. 255 kg. Z doplný Pavlici. Možná se připraví Filip Němec a Tomáš Vorel. Já bych poprosil jeho Špinkovou, jestli by se dostavila ke stolku na Satelský. Činka připravená, David Stankovič. 200 kg. Dolů! Pokus platný 3-0. 205 kg. Připravíme pro Filipa Němce. 205 kg. Pro závodníka doplný powerlifting Filipa Němce. Po něm se připraví Tomáš Vorel, Zdeněk Otruba a Artem Úsov. Činka připravená, Filip Němec, 205 kg. Platný 3-0. Váha zůstává 205 kg pro Tomáše Vorla. Činka je připravená. Tomáš Vorel může nastoupit. 205 kg. Platný 3-0. 227,5 kg připravíme pro Zdeňka Ostrubu z powerliftingu Brno. Po něm se připraví Artem Úsov, Zbyněk Zuna, Jiří Hamous a Artoš Bogel. Pokus platný 2-1. 232,5 kg připravíme pro Artema Úsova z doplných powerlifty. Po něm se připraví Zbyněk Zuna, Jiří Hamous. Abych poprosil to jeho špinkovou, jestli přece jenom nepřišla. Činka připravená a Artem Úsov 232,5 kg. Závodníka váha zůstává a činka je připravena pro Zbyňka Zunu z fitness Jiska Bílina. Může nastoupit.
Blatný 3-0. 237,5 kg připravíme pro Jiřího Hamolze z TZ Prospor. Rakovník, po něm se připraví Arno Štvoměl a David Bárek. Činka připravena, Jiří Hamolz může nastoupit. 237,5 kg. Synova 242 a půl kilogramů připravíme pro Arnošta Vogela z té Olympia Zlín. Po něm se připraví David Bárek, David Havlíček, Jan Matulík jako příbud. Činka je tady připravená Arnošt Vogel 242 a půl kilogramů. Škoda pře škoda, to bylo zvyknutí. 245 kg připravíme pro Davida Báreka z Pavly v týdnu Brno. Po něm se připraví David Havlíček, Jan Matulík, Jakub Šigur, David Stankovič, Tomáš Orel. Činka připravená, David Bárek může nastoupit na 245 kg. Pro Davida Havlíčka s Iron Warriors. Po něm se připraví Jan Matulík, Jakub Šigut a David Stankovič. Činka je připravená, David Havlíček může nastoupit 247,5 kg. Pokus plavný 3-0. 252,5 kg. Připravíme pro Jana Matulíka z TJ Svitavy. Po něm se připraví jako příchod David Stankovič, Tomáš Vodel, Filip Měnec. Činka připravená, Jan Matulík může nastoupit na 252,5 kg. Pokus platný 3-0. 267,5 kg připravíme pro Jakuba Šikuta, závodníka Iron Warriors. Po něm se připraví David Stankovič, Tomáš Vorel, Filip Němec, Artem Usov, Zdeněk Kotruba. Činka připravená, Jakub Šikut, 267,5 kg. Platný 3-0. 210 kg připravíme pro Davida Stankoviče z doplnej powerlifty. Po něm se připraví Tomáš Volenov a Filip Němec. Začínáme třetí pokusy poslední skupiny. Do třetí pokusy je třeba čistý činku. Činka připravená, David Stankovič, může nastoupit 210 kg.
Pokus platný je 3-0. Váha zůstává, potřeba pouze očistit činku, odvalit, očistit, přivalit. Činka připravená, Tomáš Vorel, 210 kg. Pokus platný 3-0. 212,5 kg. Připravíme pro Filipa Němce z doplných powerlifting. Po něm se připraví Jartě Musov, Zdeněk Otrubá, Zbyněk Zuna. Činka připravená, Filip Němec, 212,5 kg. Nadáváme 230 kg pro Artě Mausová z doplných powerlifting. Po něm se připraví Zdeněk Otrova, Zbyněk Zuna, Jiří Hamous. A jedeme třetí pokusy poslední skupiny, takže konec soutěže se blíží. Činka připravená, Artě Mousov, 232,5 kg. Ne, prostě to není. 237,5 kg připravíme pro Zdeňka Otrubu. Závodníka powerlifting Brno, po něm se připraví Zbyněk Zuna, Jiří Hamous. Číka připravená, Zdeněk Otrubá, 237,5 kg. Pokus platný, 3-0. Váha zůstává, pouze očistíme činku. Pro Zbyňka Zunu. Po něm se připraví Jiří Hamous, Arnoš Vogel, David Bártek, David Havlíček, Jan Matulík a soutěž ukončí Jarku Přigut. Činka je připravená, Zbyněk Zuna může nastoupit 237,5 kg. Činka připravená, Jiří Hamous, 240 kg, závodník pro sportu Rakovník. Pokus platný, 3-0. 242,5 kg připravujeme pro Arnošta Vogela, stejně Olympia Zlín.
Po něm se připraví David Bártek, David Havlíček, Jan Matulík a soutěž ukončí Jakub Šiklut. Konec se blíží. Čínka připravená na štvůvěr 242,5 kg. Čínka připravená, David Bárek, 252,5 kg. Doufejme, že se závodní kvůli pouze zamotala hlava. Vypadá to tak. 260 kg připravíme pro Davida Havlíčka z Iron Fires. Po něm se připraví Jan Matulík a soutěž ukončí Jakub Šiklut. Poslední tři pokusy dnešní soutěže. Bohužel toto bylo na cíli soutěžícího. 265 kg. 265 kg připravíme pro Jana Matulíka, závodníka Tejeho Svitavy. Soutěž potom ukončí Jakub Šiklut z Iron Warriors. Až skončíme, bude následovat 10-minutová pauza a potom bude vyhlášení soutěže, vyhlášení výsledků dnešní soutěže. Čínka připravená, Jan Matulík, 265 kg. Závodník Tejeho Svitavy. Pokus dnešní soutěže. Poté bude následovat 10-minutová pauza a potom bude vyhlášení výsledků. Čínka připravená, jako Šiklut nastupuje na 280 kg. Iron Warriors.
končí dnešní soutěž, nyní bude 10 minutová pauza.